Školní batoh může zásadním způsobem změnit vývoj páteře. Za prvé měl by být takzvaný ergonomický. Měl by správně sedět takzvaně na zádech. Výška nebo rozměry by měly být takové, aby nepřesáhly přes horní okraj ramen a spodní okraj, aby dosahoval k bokům. Co se týče váhy, doporučujeme obecně 10 až 15 % celkové váhy toho žáka. Co se týče popruhu, tady se opět doporučuje tzv. Ergonomické rozložení. Ty popruhy by měly splňovat takovou normu, aby přirozeně a rovnoměrně zatěžovaly danou oblast ramen. Ale co je nejdůležitější a nejzajímavější, tak individuální možnost nastavení výšky popruhu pro každého žáka podle jeho váhy a výšky. U školních batohů styl mě zaujaly anatomické výstuže a hrudní popruhy. Batohy styl jsou individuálně stavitelné, je to výborné pro jakéhokoliv studenta, to znamená, můžeme si vybrat z široké škály rozměru, výšky, váhy. Styl bych doporučil všem našim žákům.